Já ho nevidím. A kliše sami tu neděru. Kliš je možné číslo, kliše je pomnožné číslo. A klišičky jsou malé klišičky a klišík je malý kliš. Klik, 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 klik. To je od určité úrovni už těžké nájsť nové kliše. Hapadebade, hapadebade, hapadebade. Hapadebade, hapadebade. Ďakujem. Hapadebade, hapadebade. A nádherný dubbing bol.